Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku si popovídáme o úplně novém eventu, kde si můžete vyjezdit nějaký prémiák úplně zcela zadarmo. Jdeme na to. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k AppGallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promoakce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z AppGallery. Pro claimnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete claimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony claimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony, a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Dámy a pánové, opravdu po relativně hodně dlouhé době, nebo nejsem si schopný teďka vybavit si z hlavy, kdy byl naposledy nějaký event o nějaký úplně free tank, nějaký relativně udělatelný event. No každopádně VGčko nám vydalo event Zlatá horečka. Kdybyste chtěli, tak je tady samozřejmě artikl v novinkách, kde si můžete přečíst úplně všechno. Můžete tady kouknout na videjko, můžete se tu dočíst, co v tom eventu děláte, jak v něm prostě progresujete, ukázat kamo, ukázat tanky, který si můžete vyjezdit. No ale pokud jste líní, tak samozřejmě já jsem tady od toho, abych vám ten event v tomhletom videjku vysvětlil. Takže jdeme na to. A v tomhletom eventu se teda hraje o dva tanky, o dva čínský tanky, buď o sedmičkovýho lighta M41D, neboli Mate, neboli nejlepší Tier 7 Light, ten tank je úplně úžasný a všem ho doporučuju. I pokud nejste light hráč, tak doporučuju, je zábavný a třeba se s ním naučíte hrát lighty. No a pak VZ112-2, neboli Kirovec 1, neboli v podstatě jakoby Glacial, lepší Glacial. Tenhle ten tank je reálně taky docela dobrý, disponuje fakt dobrým armorem, upperplate je velmi silný, boky jsou velmi silný, vidíme, že ten tank má Y shape, to znamená celý tady ty boky jsou space armor a ten tank reálně je schopný hodně podržet na armor. A na druhou stranu je docela nudný na hraní, nemá úplně moc dobrý dílo, hodně dlouho nabíjíte, máte ovšem pěknou hitpene, jo, ale vidíte, že ty staty toho děla nejsou vůbec nic skvělého. Jak se v tomhletom eventu dostanete na ty tanky? Vy získáváte gold nuggety. Získáváte gold nuggety za mistrovský odznaky. To znamená, a to se tady můžeme podívat do toho artiklu, ať vás tady nemystifikuju. How can I claim rewards? Takže budete hrát tanky a za prostě určitý, nebo za každý mastery badge dostanete určitý počet těch nuggetů. Za třetí třídu 1, za druhou třídu 2, za první třídu 7 a za Ace, nebo za Mko 10 nuggetů. A pokud, nebo takhle, plus k tomu ještě dostanete za každých 10 vítězství jeden nugget, pokud v tom týru, který hrajete, v té bitvě získáte alespoň tolik base expů, to znamená 550 na desítce, 500 na devítce a tak dále a tak dále. To znamená, ten event není vůbec těžký, v podstatě stačí jenom tu hru jako chvíli hrát každý den, ideálně hrát třeba nějaký tanky, s kterými jste schopný nastřílet, kde víte, že nejsou úplně těžký nároky právě na MK, a ten event by pro vás neměl být žádný velký problém. V podstatě stačí hrát nějakých 10 bitev, 15 bitev denně, samozřejmě tady pak udělat si ty tanky už vám zabere trošičku díl, ale přelítnout tady ty první stage by neměl být vůbec žádný problém. Stačí vám dát 1-2 MK a progresne vás to rapidně. Celkové odměny tady v tom eventu, až do těch tanků, to je v podstatě nezajímavý, 20 boostrů na posádku malejch, den prémka, 20 boostrů na frička malejch, kamo, který nevím, jestli je úplně hezký, spíš není, asi ho na nic nepoužiju, ale kdyby se tady někomu tady to kamo líbilo, tak samozřejmě je varianta. No a pak se dostaneme teda už k těm tankům. 250 gold nuggetů za Maida, 600 za 112 dvojku a já můžu takhle rovnou na rovinu říct, že poměr cena výkon, tak je ten Mate mnohem lepší. Můžeme si tady to, já nemám Maida tady na tomhletom účtě, aby jsem vám ukázal ty charakteristiky, proč je ten tank tak dobrý, ale všiml jsem si, že ty charakteristiky jsou tady. Vy máte Lighta, který má maximálku 70, couváte 24, máte naprosto famózní, fakt úžasnou pohyblivost, lítáte po mapě neskutečným způsobem. Vaše dělo má zvýšenou alfu, místo z klasických 160 máte 170, máte i trošičku zvýšenou gold pene, s tím, že máte teda APCRka i jako standardní, i jako goldovou munici a hlavně nabíjíte strašně rychle. Když to máte vymaxovan, tak ten tank nabíjí pod 4 sekundy, což s tou alfou 170 mu dává opravdu tisíce a tisíce DPM. Já si teďka nejsem jistý, není to tady nikde napsané, nechci vám kecat, ale jste schopný si ustřílet takřka jakoukoliv sedmičku, pokud nepotkáte třeba Black Prince nebo V201 nebo něco takového. Právě kombinace té pohyblivosti a toho úžasného děla dělá z toho Maida, jak říkám, asi pravděpodobně nejlepší nejlepšího sedmičkového lighta. Pokud byste ohledně tady těch strojů v eventu potřebovali nějaký videjka, nějaký contenty, protože ho tady ani jeden z těch tanků tady na tomhle účtě, kde natáčím to videjko, nemám, takže se ho nemůžeme zahrát, ale rozhodně na mém kanále najdete nějaký videa, nějaký streamy, 100% s Maidem jsme dělali i s Xerotátou nějaký streamy, myslím si, že i Xerotáta má nějaký replay s Maidem snad, to znamená, že stačí se podívat na můj kanál a nějaký gameplaye, nějaký povídání o těch tancích jako takový zcela jistě najdete taky. Takže tohle by byl event Zlatá horečka, můžete mi do komentářů napsat, jestli se vám líbí, pro jaký tank si půjdete, jestli je to pro vás zajímavý, anebo úplná ztráta času. A to je asi všechno z tohoto videjka. Doufám, že jsem řekl něco nového, co jste třeba nevěděli o tom eventu. No a já vám přeju hodně štěstí, ať ten event uděláte. Jo, a zapomněl jsem ještě úplně zmínit jednu věc. V tomto eventu můžete jenom tím, že budete vyhrávat bitvy, farmit goldy. 5 goldů za vyhranou bitvu a můžete to udělat 10krát, to znamená 10 výher za den, 50 goldů. A jelikož ten event trvá 10 dní, tak tady toho eventu můžete jenom tím, že budete vyhrávat bitvy, sfarmit 500 goldů. Což si myslím, že je fajn, na 500 goldů úplně zadarmo, takhle třeba ještě k tomu tanku, pokud stihnete, je opravdu cool. Tak jo, to už je ale opravdu všechno, vidíme se u dalšího videjka nebo streamu, mějte se moc pěkně a zatím ahoj.